Takže je tam ta láska k tomu pohybu, to je ta hlavní motivace. A pak, jak jsem se zmiňovala, já jsem prostě typ, mám v sobě ten toho závodního ducha, kdy to potřebuji někde prodat, zkusit prodat. Jsem Lucka, přišla jsem na Šumavu v roce 2006 a jsem za to strašně moc ráda, protože do té doby jsem tu přírodu, která tady je, tolik nedokázala vnímat a tady jsem vlastně i díky tomu vnímání té přírody začala se víc hejbat, potažmo sportovat, závodit, takže to je můj takovej krátký příběh, kde jsem, jak jsem se tady ocitla. Můj příběh triatleta začal tak, že jsem jezdila na kole. Vlastně od toho roku 2006 jsem začala jezdit na kole, protože jsem viděla po Šumavě, jak jezdí chlapi na silničních kolech a řekla jsem si, to je to, co chci. Ale po těch letech jenom ježděního na kole jsem si řekla, že chci zkusit něco dalšího a vlastně jsem měla tu příležitost kdysi u kamaráda u Prahy si zkusit úplně amatérský triatlon, takže jsem se k tomu vrátila, nebo rozhodla jsem se před rokem 2019, že to chci zkusit a provozovat. I když já říkám, že triatlon má ne tři, ale mnohem víc disciplín, jako je depo, přechody z běhu na kolo, přechody z plavání na kolo a tak dále. Takže jsem věděla, že tohle to všechno díky mým organizátorským schopnostem zvládnu prostě naplánovat a že to budu stíhat i s tou rodinou a běžnými povinnostmi. Takže toto a ta pestrost, to, že člověk vlastně, když se mu chce na kolo, jde na kolo, když se mu chce, nechce nic dělat, jde se jenom vyčvachtat do vody, je to v tomhle tom hrozně pestrý a to se mi na tom strašně moc líbí. A je tam, navíc ještě tam je hodně přemýšlení u toho závodu jednoznačně a to mě na tom taky baví. Nějaké zkušenosti už získala, ale spousty ještě získat potřebuju. Ještě to není na takový úrovni, jak bych chtěla. No. Beru to z vlastní zkušenosti, abych byla nějakým způsobem zatažená, tak minimálně 5 dní, kdy musím něco dělat. Mm-hmm. To znamená, a může se stát, že tam vlastně i v tom jednom dni trénuju všechny tři disciplíny, že jdu opravdu nejčastější na kolo, pak na to navážu hned přechodem na běh a večer se jdu vyplavat, volně teda, ale prostě do té vody jdu, takže nějaký 4-5 jednotek týdně to chce určitě, nebo to je na každém sportovci jinak. Já mám osobně tu zkušenost, že musím jet furt. S tím, že teda ten odpočinek tam je potřeba, tam s přibývajícími roky to prostě je, to bez toho nejde. A pak zase to tam navazovat den po dni. Takže závodím v těch Prachaticích, závodím teďkon letos, bude nově na Lipně závod, ale jinak ty závody jsou po celém světě. Takže tam bylo pro mě strašně skvělé rozhodnutí se dostat, podívat někam jinam, než jenom do té České republiky. Takže jsme byli závodit v Aténách v Řecku a pro mě to byla jednoznačně zase obohacující zkušenost. No, ten je obrovský. Pro mě znamenají Prachatice nejvíc, protože ty mě vlastně odstartovali v tom roce 2019, kdy jsem teda chtěla rovnou zkusit v té první sezóně long distance, originál. Bohužel se mi to nepovedlo, protože v červnu jsem si zlomila na prvním triatlonu mým historický ruku. Takže jsem se jela jenom sprintovou distanci, bylo to přesně po 6 týdnech a byla jsem ráda, že jsem mohla startovat po 6 týdnech, aspoň na té krátké. Ale i ta krátká byla tehdy dost náročná, takže pak jsem věděla, že v tom budu dál pokračovat. Takže Prachatice pro mě jednoznačně znamenají nejvíc, tam to všechno začalo, nebo věděla jsem, že v tom budu pokračovat, že se mi to líbí. Bude se pokračovat teda na tom mistráku 1. nebo 2. října v Itálii v
pro letošek nově v Itálii, ale bude to podle mě těžký, protože na loňské mistrovství světa nebyla Evropa, jak byl covid, jak to bylo prostě všechno horší, těžší, náročnější, tak tam ne všichni odcestovali a ne všichni závodili, takže bude to určitě těžší. Ať u toho dál vydrží, ať to dělej dál s tím svým srdcem, protože to je největší základ toho všeho, a aby mohli dál motivovat ostatní, protože spousta lidí se nehejbe a podle mě je to strašně špatně. Takže ať vydrží všichni.